Zdravím vás. Tentokrát mám na vás takovou prosbu. 31. ledna budu zde v Poslanecké sněmovně od 13 hodin pořádat velmi zajímavou, já bych skoro řekl unikátní konferenci na téma boj s kyberšmejdy na pozadí moderních technologií. Protože ty moderní technologie nám pomáhají, ale tady nám také mohou škodit. Ty finty těch kyberšmejdů a kyberzločinců jsou čím dál víc sofistikovanější. Proto jsem pozval odborníky v oblasti právě technologií, ale také i policisty, kteří se tomuhle tomu tématu věnují. A ta prosba směřuje k tomu, abyste mi na můj poslanecký mail na cher.p@psp.cz poslali nějakou vaši zkušenost, pokud jste v poslední době narazili na kyberšmejdy, kteří se na vás snažili uplatňovat nějaké své finty a snažili se z vás dostat vlastně peníze. Takže prosím, posílejte mi své maily, případně když budete mít nějakou velmi zajímavou aktuální zkušenost, takže bych vás na tuto konferenci pozval. Budu se moc těšit.